Vážení a milí posluchači, krásný a příjemný páteční večer. Zdravím vás ze studia Svobodného rádia, ze studia Berlín. My, než se dostaneme dneska k připravenému tématu, kterým je migrace, tak se vrátíme jenom v krátkosti k tématu z posledního vysílání, z posledního pátku, protože tam jsme pár věcí nebo pár skutečností nestihli říct. Jednalo se samozřejmě o Great Reset a je dobře, že, nebo v podstatě dobře, dá se říci, že se nám hodí, že jsme to nestihli, protože k tomu, o čem si budeme povídat nyní, tak se váže jedna aktuální zajímavá zpráva, která se týká Německa a která se týká německé kancléřky Angely Merkelové a WHO, Světové zdravotnické organizace. Než začneme, tak bych v dnešním vysílání opět rád přivítal i Jirku Froňka. Jirko, dobrý večer, ahoj, zdravím tě. Ahoj, dobrý večer. Tak, my jsme v minulém vysílání skončili tématem tedy těch různých podčástí resetů. No a nestihli jsme zmínit takzvaný individuální reset, tedy reset, který se týká nás všech. V závěrečné kapitole, totiž to knihy Great Reset, autoři procházejí jednotlivými důsledky pandemie. No a píší, že na rozdíl od jiných katastrof, jako jsou zemětřesení a povodně, které vyvolávají sympatie a zbližují lidi, má pandemie opačný účinek. Bylo to pro nás lidi zničující. Pandemie je zdlouhavý proces, který kombinuje silný strach z umírání a nejistotu, kdy nebezpečí pomine. Pandemie se může kdykoliv vrátit. Doprovázely ji také autoritářská a nepředvídatelná opatření ze strany úřadu. No a to samozřejmě vyvolalo obavy. Vyvolalo to nejen obavy, ale vyvolalo to i velké protesty. Já jen takovou malinkou vsuvku, protestovalo se opět minulý víkend v Berlíně, opět demonstrace byly zakázány a přestože se zúčastnili, tak byly agresivním způsobem potlačeny a například v Austrálii řidiči nákladních automobilů skutečně dodrželi svého slibu a v minulém týdnu zablokovali infrastrukturu nebo řekněme cesty do velkých australských měst. Ale vrátíme se zpátky. Pandemie také vede k sobeckým činům, protože všichni kolem nejsou považováni za potenciální nositele této nemoci. Nepomáháme druhým ve strachu ze smrti. Vytváří to také pocit viny a studu. Není možné jednat správně. To lze také vidět v makroměřítku zemí, které uzavřely své hranice a výrazně omezily cestování. Tato opatření vedla také, tedy podle autorů, k rasismu, vlastenectví a nacionalismu. Autoři v tom vidí toxickou směs. Já odcituji z té knihy: lidé jsou sociální bytosti. Společenství a sociální interakce jsou životně důležitou součástí našeho lidství. Pokud o ně budeme připraveni, najdeme své životy vzhůru nohama. Sociální vztahy jsou do značné míry vymazány opatřeními při odloučení a fyzickým a sociálním distancováním. No a v případě lockdownu COVID-19 k tomu došlo v době zvýšené úzkosti, kdy jsme je nejvíce potřebovali. Jako obvykle jsme nemohli hledat podporu u přátel a rodiny. Byli jsme okradeni o blízkost, kterou potřebujeme k našemu fungování. Je to jako pomalé utrpení,
ve kterém jsme pomalu zlomeni. V důsledku toho se letos psychologická malátnost dramaticky zvýšila. Odkazují na to, že jedinci s předchozími duševními problémy dostanou ještě horší záchvaty úzkosti. Sociální distancování zvýší duševní problémy, i když budou opatření zrušena. Ztrátou příjmu a zaměstnání zvýší počet úmrtí způsobených sebevraždou, předávkováním, alkoholismem a podobně. Během pandemie se bude zvyšovat počet domácích násilností. Zranitelní lidé a děti, ti, kteří potřebují péči, sociálně znevýhodnění a zdravotně postižení, jsou stále více mentálně oslabováni. Autoři poukazují na to, že se to projeví v potřebě mentální péče, takzvané psychologické léčby v následujících letech. Tato oblast bude mít proto vysokou prioritu pro osoby s rozhodovacími pravomocemi po koronakrizi. Ukazuje, jak chladnokrevní a bezohlední jsou tito tyrani. Dobře vědí, co je způsobilo. Je to efekt, který chtěli a který by nás měl vést k té správné jediné volbě. Budeme hnáni do jejich technologické diktatury jako stádo ovcí. Kapitola o podnikání ukazuje, jak bude taková nová péče vypadat. Cituji, jako v každém jiném odvětví bude i digitalizace hrát významnou roli při utváření budoucnosti v oblasti wellness. Kombinace umělé inteligence, chytré technologie a senzorů a nositelné technologie poskytnou nové pohledy na osobní pohodu. Budou sledovat, jak se cítíme a jak se nám daří. A postupně setřou hranice mezi systémy veřejné zdravotní péče a personalizovanými systémy pro vytváření zdraví. Jinak k tomuto je taky taková novinka. Teď jsem četl na německém mainstreamu článek, že se objevuje mezi lidmi nový fenomén, a to ten, kdy spousta lidí se dívá na ty svoje smartwatch, takový ty chytrý hodinky, který měří kroky, měří tep, měří já nevím co všechno, a že spoustě lidem toho z toho doslova v uvozovkách hrabe, protože tito lidé se na to tak zafixovali, že v podstatě na tom začali být totálně psychicky závislí, a jsou i případy, a není jich málo, kdy z toho upadají lidi do depresí, takže to jen tak na okraj. No a tato technologie by také měla zaznamenávat naše stopy oxidu uhličitého, náš dopad na biologickou rozmanitost a toxicitu všeho, co do sebe nacpeme. Technokratova potřeba z kontroly se zdá být neukojitelná. Podle autorů nám pandemie také poskytla čas na přemýšlení o tom, co v životě považujeme za důležité. Izolovaný čas nám dává nahlédnout do našeho předchozího neudržitelného životního stylu, který znečišťoval klima a životní prostředí. To lze nyní podle Švába napravit. Cituji Švába. Pandemie nám dává tuto šanci. Představuje vzácné, ale úzké okno příležitosti k reflexi, přeměně a obnovení našeho světa. Konec citátu. V závěrech se poněkud překvapivě hovoří o velmi mírné úmrtnosti v pandemii COVID-19. Je třeba poznamenat, že do konce června COVID-19 zabil v uvozovkách pouze 0,006% světové populace. To je třeba dát do souvislosti s morem, který zabil 30 až 40% populace, a španělskou chřipkou, která měla na svědomí zhruba 2,7% populace. Počet obětí na nebo s koronou tedy není nic, co by motivovalo k úplnému světovému lockdownu. Konec konců ve středu se měl o tom i jeden příspěvek, článek z Die Welt, kde hovořil přední profesor, analytik, lékař, který spolupracuje i s Robert Koch institutem,
A ten odhalil na základě dostupných údajů právě i od Robert Koch institutu, že 80 lidí, kteří jsou vedeni jako zemřelí na COVID, tak na COVID nezemřeli, ale zemřeli kvůli jiným důvodům. Musíme a budeme muset zaplatit vysokou cenu za něco, co bylo nad veškerou proporcionalitu přehnané a použito jako spouštěč k zavedení nového technicko-totalitního řádu. Konec konců nejlepším důkazem je zejména Německo, kde se díky Springer Media provalilo, že spolková vláda s německou kancléřkou Merkelovou v čele všechny lockdowny zavedla na základě podvodů. Tyrani na principu krize je dobrá pro podnikání velmi efektivně vydělávala na utrpení, které způsobili nám, lidem. Také hrozí, že se vrátí se svou hrůzou, pokud nepřijmeme jejich plány podrobně kontrolovat a regulovat naše životy. Jsou to čisté mafiánské metody. Nikdo z nás si nevybral Švába a jeho přátelé v klubu miliardářů, aby nám diktovali naše životy. Je nejvyšší čas sesadit tyrana z trůnu. Jejich správné místo je pěkně pod zámkem. No a my se k Německu teď vrátíme, protože WHO vydalo zajímavou zprávu, aktuální zprávu, protože Německo spouští nové globální centrum pro pandemickou a epidemickou inteligenci. Centrum WHO pro zpravodajství o pandemii, takzvaný WHO Hub a epidemii, bude globální platformou pro zpravodajství o pandemii a epidemii, která bude vytvářet sdílený a síťový přístup k důležitým víceodvětvovým údajům, podporovat inovace v analýze dat a budovat komunity praxe potřebné k předvídání, prevenci, detekci, připravit se na celosvětové zdravotní hrozby a reagovat na ně. Tento takzvaný WHO Hub bude novou globální spoluprací zemí a partnerů po celém světě, která bude hnacím motorem inovací ke zvýšení dostupnosti a propojení různých dat, vyvíjet nástroje a prediktivní modely pro analýzu rizik a monitorovat opatření k tlumení nemocí a infodemiku. Centrum WHO umožní partnerům z celého světa spolupracovat a spoluvytvářet nástroje a přístup k datům, které všechny země potřebují k přípravě, detekci a reakci na rizika pandemie a epidemie. Zkrátka a dobře, doufám, že se mnou Jirka v tomhle bude souhlasit. Chystá se zde silný nástroj, jak globálně v podstatě strašit, uvalovat do lockdownu a můžeme říct i tyranizovat dále lidi. Jirko? Přesně tak. Já ve svém příspěvku potom taky budu hovořit trošku o WHO a Joe Bidenovi. Mm-hmm. Já ti dám hned slovo, protože tady už s tím příspěvkem budu končit, ale tím, že se tato zpráva objevila přímo na webu WHO, tak jsem považoval ji dneska ještě zveřejnit. Světová zdravotnická organizace WHO a Spolková republika Německo zřídí nové globální centrum pro inovace v oblasti pandemie a epidemie, dat, sledování a analytiky. WHO Hub se sídlem v Berlíně a spoluprácí s partnery z celého světa povede inovace v analýze dat napříč největší sítí globálních dat s cílem právě, jak jsem říkal, předvídat, předcházet, detekovat přípravu na pandemická a epidemická rizika a reagovat na ně po celém světě. No a německá spolková kancléřka Angela Merkelová uvedla, můžu citovat. Současná pandemie COVID-19 nás naučila, že proti pandemii a epidemii můžeme bojovat pouze společně. Nové centrum WHO Hub bude globální platformou pro prevenci pandemie, která spojuje různé vládní
akademické a soukromé subjekty a instituce. Jsem potěšena, že WHO si vybrala jako místo Berlín a pozvala partnery z celého světa, aby do centra WHO přispěli. Centrum WHO pro integraci pandemie a epidemie je součástí programu WHO pro mimořádné situace v oblasti zdraví a bude novou spoluprací zemí a partnerů na celém světě, která bude hnacím motorem inovací ke zvýšení dostupnosti a propojení právě zvýšených různých dat. Samozřejmě tento článek, jak říkám, vyšel takto doslova na stránkách WHO a Berlín se tímto stává vlastně centrem, kde se bude, jak se říká, odkud se bude vše řídit, kontrolovat, analyzovat a kde se budou ukládat veškerá data. Tak to by bylo k minulému nebo k poslednímu vysílání. A než se dostaneme k dnešnímu tématu a předám slovo Jirkovi, tak jen připomenu telefonní číslo do studia. Je to 605 760 791, na které můžete po celý čas pořadu posílat vaše SMSky s vašimi názory a dotazy. No a po 20. hodině a 15. minutě se budeme s Jirkou Froňkem těšit i na vaše telefonáty. Tak, dnešní téma migrace. Jirko, já ti dávám slovo, ať nemluvím jenom já. Děkuju, já teda hned ze startu tě trošku zklamu a vypadá to tak, že Berlín vlastně asi nebude úplně tím centrem toho WHO, jak by si Angela přála. A určitě se dostanu během teda svýho příspěvku k tomu, kde to tak nějak jako se pokusím vysvětlit, proč tomu tak je. Nicméně vrátím se k našemu tématu. Vlastně v době, kdy Afghánistán padl pod tíhou zahraničního dovozu lásky, svobody a demokracie západního světa, systém se zhroutil, padly sochy diktátorů a padl i Talibán, aby po letech opět povstal jako Fénix z popela a chopil se žezla moci. Roky, kdy západní mocnosti a jejich vazalové cvičili novou generaci demokratů s vlastní vládou a vojskem, se zhroutil jako domeček z karet během několika dní. Talibán se vrátil a převzal moc. USA jim do kolíbky přispělo ještě nějaký ten dolar a zbraňový arzenál. Asi to zní dost přehnaně při pohledu na ubohé negramotné pasáčky kos a ovcí v sandálích a otrhaných hadrech, jak poprvé ve svém životě objevují dětský kolotoč, trampolínu nebo pouťová autíčka na videích z afgánských měst. Nicméně fakta jsou neúprosná a historie se opakuje. USA v první polovině 20. století se objímá tehdy ze spojenci ze Sovětského svazu a zároveň společně zahajují studenou válku proti sobě. Následně padne v druhé polovině 20. století Saigon a USA prohrává válku, aby Vietnam se později za pár let stal oblíbeným turistickým místem pro Američany s plně fungující tržní ekonomikou. Senilní prezident USA Joe Biden dospěl nedávno k závěru, že, cituji, akce v Afghánistánu, myšleno onen útěk, jsou součástí mnohem širšího a pečlivě zvažovaného strategického resetu pro Spojené státy. Nebude to znamenat nic menšího, než konečně ukončit éru po 11. září. Co má tato stařičká loutka na mysli, se těžko dozvíme, ale je jisté, že loutkovodiči globalisté mění koncepci zahraniční politiky USA. To je onen zmiňovaný restart. Jistým faktem je, že USA ztrácí pozici velmoci a proti Číně a Rusku značně pokulhává, proto vyklízí staré skříně a jednotlivě z nich vypadávají kostlivci.
kostlivci jako špatné vzpomínky, kdy USA celé roky diktovala svoji verzi svobody a demokracie v krvi zalitých válkách po celém světě. Je také zřejmé, že nyní Amerika předala žezl vlády a zároveň i svůj arzenál do rukou Talibánu, aby odhodila jeden z kamenů, co má kolem krku. Budou jistě následovat i další a aby si upevnila roli velmoci ve světě, jistě se obrátí proti svým konkurentům. Biden tuto hru interpretuje jako boj proti hrozbám terorismu a jiným geopolitickým problémům. Donald Trump nesouhlasil s touto politikou a podnikl řadu kroků, aby tento šílený boj s větrnými mlýny zastavil. Je to logický krok, protože 20letá válka od 11. září s terorismem nepřinesla žádný výsledek a vyčerpala mnoho materiálních a lidských zdrojů. Vzhledem k tomu, že tyto procesy již započaly za vlády Trumpa, Biden tento rozjetý vlak již zastavit nemohl, ale stihl přeměnit strany, předat arzenál teroristům a vymyslet si nového nepřítele. Bude to Rusko, Čína a Biden začíná tvrdě prosazovat svůj program. Ten se jmenuje Build Back Better, což je takový mini program agendy 2030 a Great Resetu Klause Schwaba. V podstatě se jedná o posílení kybernetické bezpečnosti, podporu covidového sektářství, digitalizace, boje proti změně klimatu a likvidaci tradiční ekonomiky pomocí sdílených modelů a levičáckého neokapitalismu. Zde samozřejmě dochází k tomu, že USA se připojuje k většímu prosazování Great Resetu namísto honu na duchy v Afghánistánu. Nezapomněl také zmínit, že bude tvrdě potírat domácí extremismus, který je prý horší než zámořské teroristické buňky a opětovně chce zahájit vstup USA k pařížským dohodám, které Trump odmítl, vstoupit do WHO s úlohou jakéhosi vůdce pro očkování a rozjet levičácký vlak Klause Schwaba s tím, že bude následovat i přesun veškerých zdrojů z Blízkého východu do Asie a Pacifické oblasti, tedy blíže Číně a Rusku. Ze strany USA se tedy nejedná o žádnou izolaci a nikdo by neměl nabít dojmu, že se USA sklidní anebo snad zmizí ze scény. Bude tomu právě naopak. Jak již zmiňované WHO, kdy bude asi silně konkurovat Berlínu a asi to možná vyvolá jakousi americko-německou válku. Nicméně uvidíme, jak se situace bude vyvíjet a budeme o tom informovat. Já, jestli dovolíš, Jirko, já ti do toho jenom skočím, protože tady je zajímavá souvislost právě taky se zprávami, které jsem měl ve středu, kde jsem hovořil o inflaci. Tam totiž v té zprávě opět z Die Welt se hovořilo o tom, že koncerny, jo, tyhle velké firmy, že v podstatě se budou nebo budou mít tu možnost se uchránit, pokud přesunou právě ty svoje, můžeme to nazvat buňky nebo pobočky, právě do Asie a nebo do Číny. Takže ono je tady z toho vidět, že v podstatě všechno se vším souvisí a je úplně neuvěřitelný, jak Biden, tak Merklová nás v podstatě té Číně, když to tak řeknu v uvozovkách, předhazují. Protože Čína nás sežere. Kdyby zůstal u moci Trump, který chtěl kdysi
právě navrátit, a bylo to jedno z jeho takových silných hesel, produkci a výrobu zpět do USA, tak by k tomuhle tomu samozřejmě nedošlo. Ale já už v této době, a je to teda můj takový osobní pocit, a nejenom můj, i spoustu ekonomických odborníků, že nás čeká velká inflace, pravděpodobně hyperinflace, a to právě v důsledku téhletý politiky. V Německu se to odráží hlavně na té zelené politice, Green Deal. Velkou roli v tom hraje i zvyšování daní a podobně. Uvidíme, jak to půjde dál, ale jak říkám, podle mýho názoru je to nevyhnutelné. Die Welt sice napsal velice ostrý příspěvek o tom, že z eura se stává měkká měna a že na to velice tvrdě doplatíme, protože hrozí, že se z eura stane v podstatě něco jako italská lira. Ale zase na druhou stranu NTV uvedla ve stejnou dobu příspěvek, kde sice hovoří o tom, že se může teď nyní dostat Německo na 5%, ale že příští rok, začátkem příštího roku by to mělo prý údajně klesnout opět ke 2%, tedy inflace. No, uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale s těmito kroky, o kterých se právě nyní bavíme, v těchto souvislostech, tak to nevidím zrovna růžově. Tak Jirko, můžeš pokračovat. No, ono v České republice samozřejmě situace bude asi podobná, protože krom teda důchodů, tak reálně v podstatě mzdy nerostou oproti cenám a inflaci, která je. Jo, to znamená, že časem, pokud teda nedojde k nějaký změně nebo k nějakému vývoji, tak vlastně se může stát něco v podstatě horšího, než byla v minulosti měnová reforma. Jo, no. Reálně lidé si odnesou furt stejné množství peněz, ale za stejné množství peněz si koupí a zaplatí polovinu věcí, což je docela problém. A bude vlastně trpět většina obyvatelstva, která bude chudnout. Jo. Tím nejbohatším asi to bude, nebo nebude jim to jedno, ale najdou si takový zdroje příjmů, aby to nějakým způsobem dohnali. Ty nejchudší, no tak ty jsou ztracený. A střední třída začne chudnout. Takže opět zase se vracíme na začátek a vlastně k tomu, co tady vyprávíme celou dobu. Jo, prostě ta propast mezi nejbohatšíma a nejchudšíma se stále více a více prohlubuje a bude čím dál tím více znatelnější. A nejenom teda u nás, jo, nebo v Německu, ale myslím si, že to bude v globálním měřítku, protože to asi nějaký smysl dává. Sice ne nám, ale asi globalistům ano, jo, takže tak teď nerad takhle jakoby skáču úplně z témat, ale chtěl jsem tohle sdělit. Nicméně, když se vrátím, řekněme na začátek, tak zprávy z Kábulu nebyly tak časté a v utajení si tam dělalo USA a jeho vazalové v podstatě cokoliv bez větší pozornosti zbytku světa. Nyní tomu bude ale zcela naopak. USA se stane na místo Německa novým spasitelem migrantů a tyto zprávy ostatně potvrzuje i Světové ekonomické fórum Klause Schwaba. Desítky zemí se zavázaly přijmout afgánské uprchlíky i po stažení armády USA, tedy i po 31. srpnu. Desítky tisíc Afgánců je již přerozdělováno a další desetitisíce čeká na vydaná americká víza. Světové ekonomické fórum opět vidí v migraci životní sílu pro posílení ekonomik. Proto se také předhání donátoři, kteří financují jednotlivé neziskové organizace, aby celý proces migrace nasměrovali do Ameriky a Evropy. Nikoli do sousedních států, jako je Pákistán, Tádžikistán nebo Irán. Jejich úkol je jasný.
zrychlit proces migrace a čistou cestou pomocí víz a letecké dopravy. Jen v první polovině tohoto roku, jak uvádí Světové ekonomické fórum, bylo vráceno do Afghánistánu více než 600 tisíc Afgánců z okolních zemí. A tento údaj je velice podhodnocený. Jen v Íránu je podle OSN 3 miliony Afgánců a denně je zpět deportováno 400 až 600 těchto migrantů. Tito navrátivší migranti samo sebou nenasednou do prvního letadla, nebo respektive nasednou do prvního letadla, pokud se jim to podaří, a nenasednou si na křídlo, jak jsme viděli na videích, a vydají se stříc lepším zítřkům do Evropy a Ameriky. Můj skromný odhad je, že se do konce příštího roku bude jednat o více než 4 miliony uprchlíků. A to nepočítám migranty ze zemí, jako je Sýrie nebo Irák. Evakuace Afgánců, neboli vývoz migrace, jede a dále pojede na plné obrátky. A to není nic tajného, protože USA zde Afgánce zbrojí cestovními pasy a vízy. Dokonce vyšel i článek, že afgánský ministr informatiky dělá v Německu poslíčka s pizzou. Tenhle mainstreamový bizár ovšem jen ukazuje, co to k nám leze za kvalitu. Ve světě informačních technologií se programuje v jednotném kódu a angličtina je základ pro komunikaci. Proto je až s podivem, že takto vzdělaný expert v uvozovkách rozváží dneska pizzu po Německu. Asi to byl jeho sen, nevím. Vraťme se ale k tématu. USA vyvážela demokracii a mír pomocí armády a nyní zpět přiváží migranty. Tento dovoz ovšem koordinuje se svými spojenci, respektive vazaly, a hledá domov pro každého Afgánce, který se cítí být ve statusu uprchlíka. USA proto pomocí diplomacie, politických a ekonomických tlaků rozděluje Afgánce a mnohé další po celém světě. Není proto ani divu, že Česká republika pár letadel již svezla. Nebylo to ovšem z hlavy naší vlády, ale v důsledku tlaku USA. Vláda totiž již dávno neslouží občanům, ale cizím zájmům, což asi nikoho také nepřekvapuje. Mimo to, spojence zde hledat extra ani nemusí. V květnu jsme se Zdeňkem vysílali speciál o pirátech a zelených. Možná si posluchači vzpomenou. Nicméně jasně jsem zde hovořil o stanoviscích a programu pirátů. Na svém webu uvádí, že, cituji, velká výzva, jakou migrace bezesporu je, vyžaduje jednotné řešení a vzájemnou solidaritu. Zde zřejmě Biden ono jednotné řešení od pirátů asi opisoval. Dále v dalším odstavci piráti požadují rozšíření pravomocí Evropského podpůrného úřadu pro otázky azylu, respektive agentury Evropské unie pro azyl. Uvádějí, že zájemci o azyl by měli mít možnost podat žádost co nejblíže své vlasti, nikoli až v hraničních státech Evropské unie. A zase opisoval opět centrální evidence, vyzbrojit je pasem nebo cestovním vízem a následně přerozdělit. Biden totiž, jak jsem říkal, nechává poplatným Afgáncům vydávat cestovní víza. A pirátská schnilá třešnička na dortu. Měly by existovat přesidlovací programy pro lidi v ohrožení či programy ekonomické migrace pro pracovníky představující legální a bezpečnou alternativu k pašerákům. Bezpečnou a legální migrací zde myslí
ony takzvané transporty letecké, letecké transporty migrantů, což momentálně dělají téměř všechny vlády západního světa, včetně nás. Sem tam prostě přistane letadlo plné tlumočníků nebo průvodců té či oné armády. Je to až směšné, že naše konspirace, než se proměnila ve fakta, vydržela jen necelých 5 měsíců. Nicméně právě začíná další éra nové desetiletky americké administrativy a pokud v USA nenastane změna, máme se opravdu na co těšit. Myslíš si, že se máme opravdu na co těšit, nebo? Určitě máme, Jirko, ale tady je nutný říct jednu důležitou věc. Oni na to vytvoření těch bezpečných a pravidelných cest, protože to je velice důležité, bezpečné a pravidelné cesty. Oni na to vlastně tlačí už od toho roku 2015. My se s tímhle s tím pojmem bezpečné a pravidelné cesty setkáváme jak v tom návrhu na změnu dublinských dohod, tenkrát to byl Dublin 4, tak v globálním paktu o migraci, tak v různých dalších dokumentech. A například takové Německo, tak to už ví, respektive německá spolková vláda už ví, že pokud by se opakoval rok 2015, kdyby se valily Evropou miliony migrantů, tak, že by už je to stálo, řekněme, politický body, nebo že tohle to už by jim většina společnosti prostě netolerovala. A právě i z toho důvodu vzniká ten tlak na tyto pravidelné a bezpečné, na vytvoření těchto pravidelných a bezpečných cest, aby v podstatě ta migrace nebyla na první pohled tak očividná a neznepokojovala, řekněme, veřejnost. Jo, takže tohle z toho není vůbec žádným tajemstvím. Ona, Angela Merkelová, je v tomhle tématu nyní, řekněme, sticha. Ona taky dostává od Baerbockový, Annaleny Baerbockový, předsedkyně strany zelených Die Greenen, neustále mediálně výčitky nebo její vyčítáno, že se o chudáky uprchlíky nechce starat a podobně. Ale Merkelová moc dobře ví, proč to dělá. On i Armin Laschet, což je kandidát na post kancléře, tak i ten prohlásil, že rok 2015 se rozhodně opakovat nebude, ale on samozřejmě se pomalu a jistě rozjíždí. Jenom, jak říkám, nebude to už tak očividné, protože ti migranti sem nepůjdou tak, jak jsme to viděli v tom roce 2015, ale oni si je sem budou importovat v podstatě sami. Takže to je moje, řekněme, takový ten můj poznatek. Jo, tak to máš správný poznatek. Já jsem přesvědčený taky o tom, že už prostě nebudou vidět, řekněme, na každý pláži prostě lodi, jo, s migrantama, protože není absolutně nic jednoduššího, než v místě, kde prostě budou nabírat takový casting na migranty, že jim prostě rozdají cestovní víza, po případě pasy, a normálně posadí do letadla a oni přiletí a buď to teda si vyřídí pak občanství, nebo tady budou ilegálně. Jo, což samozřejmě my se bavíme v oficiálních číslech. Jo. Oni ty neoficiální čísla budou daleko vyšší. Tak samozřejmě. Nemluvě o tom, že v podstatě v Íránu Afgánce nechtějí. Nechtějí, oni už je nechtějí, totiž to skoro vůbec nikde. Je to prostě sousední země, ty tam jsou prostě teď jako s prominutím jako namrskaný 4 miliony nebo 3 miliony Afgánců,
Jo, a prostě země, která má sama vlastně svý problémy, tak neví, co s ním je. Tak jako nejjednodušší asi situace je prostě hodit to do rozvinutého světa, jakým jsme, i když samozřejmě jako tyhle ty hadráci v sandálích, nejsem si úplně jistý, jakým způsobem tady jako splynou v naší společnosti, což asi se jakoby nestane, ale je to prostě paradox, jo, prostě paradox týhletý doby. A Irán třeba si stěžuje, co jsou oficiální teda zprávy, už i afgánským velvyslancům na to, že jsou tam ilegálně, jo, že Afgánci normálně přejíždí jakoby hranici v těch autech, jo, já nevím, jich tam třeba 6, 7, 8, 10 prostě nacpaných v kufrech a tak dále. A nedávno se stal nějaký incident, že nechtěli zastavit pohraničníkům, nereagovali na výzvy a tak dále. Jo, ty pohraničníci iránští prostě začali střílet na to auto. Nějakým způsobem prostě to chytlo a jo, někteří z nich teda uhořeli, jo. Ale oficiální jakoby verze Iránu je ta, že to byli prostě nelegální migranti, kteří prostě nechtěli zastavit, protože měli u sebe ještě drogy z Afghánistánu. Jo, No, takže jo. těžko říct, co to je jakoby za kvalitu. Jo. Vys ten ministr informatiky, jo, co rozváží teď v Německu pizzu. Jo, takže Jo, to po je to... To v uvozovkách pobavilo tady spoustu lidí v Německu, no, protože to Jo. samozřejmě vyšlo i v německém mainstreamu. Jo, nicméně ještě k tomu tématu, o kterém jsem hovořil, bych chtěl teda na závěr trošku být osobní. Tak můžeš. A chtěl bych říct, a doufám v to, že všichni pronárodní politici nás pozorně poslouchali a budou vědět, co se odehrává za našimi zády a že náš národ a republika potřebuje pomoc. Zatím o tom ovšem nejsem přesvědčen, když jsem viděl kandidující strany do poslanecké sněmovny a musím říct, že mi bylo špatně z hlouposti našich politiků. Vysvětlím i proč. Vezměte si, že u nás v Karlovarském kraji kandiduje 17 subjektů a 9 z nich se věnuje v podstatě pro národní politice. Je toto normální, aby více jak polovina stran prosazovala téměř stejný program? Proč se 9 subjektů uchází o jednu skupinu voličů? Domnívám se tak cca 30% voličů. Když se podívám blíže, zjistím, že levice má dvě strany, neomarxistická rádoby pravice má tři strany, střed, ano, má jednu, pak je tam jedna profízlovaná strana bývalé UOZ a jedna anarchistická žumpa, také jedna. Na takovou hloupost politiků nemám snad ani co říct a doufám, že voliči vytvoří dostatečný tlak na to, aby se tato situace již neopakovala, protože vidím, a nezlobte se na mě, že pokud toto není systémem uměle vytvořený rozpor ala rozděl a panuj, je to naprostá stupidita všech našich politiků. Teď, zrovna teď, kdy jde podle mě téměř o všechno, o přežití našich lidí a národa. Jo, Tak, to jsem chtěl takhle. já si myslím, Ano. že to je docela dobrý takový osobní postoj k tomu, co se, řekněme, k tomu, co nás teď čeká, to znamená volby. A já si k tomu teda dovolím také říct osobní stanovisko. Já budu volit a jsem o tom skálopevně už přesvědčený SPD, protože za prvé je v parlamentu, za druhé je ze všech z nich největší, za třetí
už má nějakou historii za sebou, ať už je jakákoliv a myslíme si o ní cokoliv. V otázce migrace drží konzistentní téma. Já jsem tam viděl nějaké ty, řekněme, výstupy nebo vystoupení SPD a ti se opravdu veřejně vyjadřují proti této migraci z Afghánistánu. Já si pamatuju ještě před pár týdny, když si tuším Česká televize dělala srandu z SPD kvůli tomu, že Okamura tady straší migrací, že žádná migrace nehrozí a nepřijde a pak boom, Afghánistán a najednou se setkáváme se zprávami, které nám velice blízce připomínají právě rok 2015. Takže u mě je ta volba jasná, ale já samozřejmě, Jirko, s tebou v tomto souhlasím. Já si prostě nemyslím, že i když právo na to založit si stranu, kandidovat, zkoušet uspět má každý, to prostě o tom asi demokracie určitě je, ale pokud jsme v takové situaci, ve které jsme ve velice složitý situaci, tak by si měl každý volič, si myslím, zvážit ty pro a proti a veškeré ty okolnosti, které se v podstatě toho odevzdaného hlasu, můžu-li to tak říct, týkají. Takže to je moje stanovisko a tohle to prostě já držím konzistentně a zatím mě nikdo nepřesvědčil o tom, že bych ho mohl nebo měl změnit. No. A já s tím samozřejmě souhlasím. Nemyslel jsem to jakoby konkrétně na jakoby konkrétní nějakou stranu, jo, ale spíš tak nějak jako mě to zarazilo a je mi to poměrně dost líto, jo, když 9 ze 17 stran má téměř podobný program. Je to prostě obrovský štěpení síly, který já jakoby nevidím nikde jinde na žádném politickém spektru. Jo. I ty debilní neomarxisti jsou schopní se spojit maximálně ve dvou, třech stranách. Ale jo, ale ty pronárodní, tak je tady 9 subjektů. No co to je za nesmysl? Jo, přitom řekněme si to na rovinu. My jsme, řekněme, úzkoprofiloví voliči. Ano. Jo, my víme, co volíme, na rozdíl teda od většinového stáda ovcí, kterým je to v podstatě úplně jedno. Hlavně, že si budou mít zítra co namazat na chleba. Ale jo, prostě no ne, tak ty, promiň, ta většina, jak ty nazýváš ovce, tak ty většinou chodí volit jenom podle toho, jak se jim líbí ty předvolební hesla a plakáty, jaký který strany. Tohle to já už jsem zjistil před lety, jinak člověk, když se s nima baví o politice, tak většinou přehled nízkej nebo žádnej a většinou odpověď nějak bylo, nějak bude, ale náš blahobyt skončit nemůže. Jo, takže asi v tomhle tom duchu. To je prostě otázka individuality už. Já jsem zvědavý, jestli nám teda posluchači někteří budou volat. Já myslím, že snad jo. Se svým názorem. A jako ovce samozřejmě jsou, protože máš prostě spoustu lidí, kteří opravdu ty informace nevyhledávají a i když jim je dáš, tak prostě jakože neslyší, jo? Že prostě jo, tak v pohodě, no já si odkroutím svoji osmičku v práci, no dám si 2-3 piva, namažu si jo, paštiku na chleba, jsem spokojený, jo, a takhle jako žijou, jo, a já, úplně uniká jim prostě realita světa. Jo, prostě kam míříme, kam to směřuje, nebo kam jsme spíš tlačeni a neřeší to. Protože tou realitou ještě nejsou osobně konfrontováni a o tom to je. Já ale, než my si můžeme samozřejmě v druhé části tohleto rozebrat nebo o tomhle s tom popovídat, určitě rádi i s posluchači, ale já tady chci připomenout ještě jednu velice důležitou a zajímavou středeční zprávu, která se taktéž týká migrace a zejména Evropské komise,
která zablokovala platby řecké pobřežní stráži. A ty si tady zmiňoval fakta, která zveřejnila Světové ekonomické fórum. Oni dokonce o tom napsali i článek. Já ten článek mám k dispozici. Ten článek samozřejmě píše o tom, jak si říkal, že tím lídrem migračním se začínají stávat Spojené státy americké. Dalším velkým přijímačem nebo přijímatelem takových těchto afgánských migrantů je potom samozřejmě neoliberálně neomarxistická Kanada. Tam to není vůbec žádný, řekněme, tam to vůbec není vůbec žádným překvapením. A oni tam i píšou o Evropě, právě že tam v tom článku psali i o tom, že teda Evropa se jaksi uzavírá, že ta jako už není tak ochotná, jak byla v tom roce 2015. A je zajímavý, že oni tam zmiňují článek, jak ta zlá Evropa, nebo jak je ta Evropa zlá, tak oni berou vlastně zdroj, nebo čerpají z informací německého Spiegelu. Německý mainstreamový deník Spiegel je hlásnou troubou německé vlády, zejména potom Angely Merklové. Německý Spiegel dostává obrovské dotace z fondu Billa Gatese, kde mají i svoji rubriku. Tuším, že oni dostávají, kolik to bylo, 3 miliony eur ročně. Teď si to přesně nepamatuju, už jsem to taky kdysi dávno tady měl. A v podstatě německý Spiegel se nad tím, že Evropská komise tedy zablokovala platby řecké pobřežní stráži, tak vysloveně rozjela mediální orgazmus. Protože máme ještě chvilku do konce, tak já bych ten článek jenom připomněl. Německý mainstreamový deník Spiegel, který je velice blízký Bruselu, a německý kancléřce Angele Merklové, právě přinesl v minulý týden zprávu týkající se rozhodnutí Evropské komise zastavit platby řecké pobřežní stráži. No a to údajně z důvodu porušování lidských práv a mezinárodních smluv. Hned v úvodu Spiegel uvádí, že řecká pobřežní stráž vystavuje migranty a uprchlíky nebezpečím číhajících na ně v Egejském moři. No a na základě takovýchto tvrzení nyní reagovala Evropská komise, která podle Spiegelu nechce platit za, a Spiegel to vysloveně nazval, brutální operace. Podle Spiegelu členové řecké pobřežní stráže totiž probodávají gumové čluny, zastavují žadatele o azyl s namířenou zbraní a systematicky je vypouštějí na moře v bezmotorových záchranných člunech. Spiegel si dokonce dal práci a toto údajné porušování lidských práv řeckou pobřežní hraniční stráží plně zdokumentoval. No a nyní podle informací Spiegelu reaguje na takzvané nuceně navracované také Evropská komise. Ta totiž nechce platit za údajné brutální akce na hranicích a řecké pobřežní stráži prozatím odmítá posílat další peníze. No a řecká vláda by měla nejprve zavést nezávislý kontrolní mechanismus. Já teda nechápu, jak kontrolní mechanismus může být nezávislý, protože někdo to přece nařizuje a analyzuje ty kontroly, takže tady o nezávislosti nemůže být ani řeč. Řecko požádalo o dodatečné finanční prostředky na ochranu hranic, zejména v Egejském moři. No a tohle to řekla pro Spiegel přímo odpovědná komisařka, evropská komisařka Ylva Johanssonová. No a ta tady dále cituje, řekli jsme, že taková platba by měla souviset s vytvořením mechanismu pro sledování základních práv. Nyní byla taková pracovní skupina zřízena a Johanssonová očekává pokrok v této záležitosti.
Nyní Atény tedy samozřejmě znovu žádají o peníze na rozšíření hlídek v Egejském moři. A ministr odpovědný za pobřežní stráž Ioannis Plakiatokis se v březnu v Aténách právě setkal s touto komisařkou Johanssonovou, aby bylo možné intenzivněji sledovat hranice Evropské unie. Je podle něj naléhavě zapotřebí 15,8 milionů eur. Operace na moři nejsou levným podnikem a vybavení je samozřejmě neúměrně drahé. Podle Špíglu potom řecká pobřežní stráž od března 2020 systematicky provádí tzv. Nucené navracování. Pohraničníci sebou vozí nafukovací záchranné čluny vyrobené řeckým výrobcem. Pohraničníci podle Špíglu často násilně nasazovali žadatele o azyl na oranžové čluny, vytáhli je na moře a nechali je plout v tureckých vodách, aniž by měli migranti k dispozici jakýkoliv pohon, tedy těch člunů. Dokonce i ti, kteří hledají ochranu, kteří se dostali na ostrov jako Lesbos nebo Sámos, jsou údajně vypouštěni zpět na moře. Špígl emotivně dodává, že se migranti často celé hodiny bojí o život. No a samotná Evropská komise je v této záležitosti samozřejmě pod tlakem. Pod tlakem zejména neziskovek. Na nuceném navracování se prý také podílí úředníci Evropské agentury pro ochranu hranic Frontex. A pozor, včetně německých spolkových policistů. Já jenom k tomuhle tomu dodám, že po tom, co se tady dělo v Německu v roce 2015, bych se těm německým spolkovým policistům, kteří to odnesli úplně ze všech nejvíc, ani nedivil. Zastaví uprchlické lodě, než se dostanou na evropskou půdu a předají je řecké pobřežní stráži. Ředitel agentury Fabrice Legeri z Francie tvrdí, že dodnes jednal správně. Ale pozor, výzkum deníku Spiegel však ukázal, že tyto záměry záměrně zakryl. Tato nucená navracování porušují prý mezinárodní právo, mimo jiné proto, že osobám, které hledají ochranu, není udělen přístup k azylovému řízení. Operace také ohrožují životy uprchlíků, dodává opět srdcerivně Špígl. No a v Bruselu panují obavy z porušování lidských práv. Tak, tady chce zavést ty kontrolní mechanismy. Jirko, máme tady pár sekund do konce, tak jenom co říkáš na to, že Evropská unie Frontexu a vlastně i části Frontexu a řecký pobřežní stráži škrtla peníze za to, že nelegální migranty, kteří přicházejí z bezpečného Turecka, nechce v podstatě vyzvedávat na moři a dělat jim dál taxi službu? No, oni samozřejmě nemají ani povinnost, pokud se nejedná o uprchlíka, kterýmu by hrozilo nějaký bezprostřední teda jeho ublížení na zdraví nebo smrt, tak jeho se jedná celou dobu prostě o nelegálního migranta. Teď to je prostě nezákonný překračovat si libovolně jakoby hranici. Jo, pokud to jsou ještě k tomu lidi jako z nějakého třetího světa, jo, to prostě mně přijde úplně normální a podivuje mě, že prostě nikdo se tím vůbec zabývá a dokonce jako nařizuje jakýsi kontroly. Jo. Oni můžou kontrolovat maximálně tak zákonnost, ale určitě ne to, jestli jim udělají čokoládu, kafe, jestli mají mlíko a jestli jakoby jsou vybavený, jestli mluví jo, arabsky, nebo jestli mluví jenom anglicky a tak dále, jo. Mně to přijde jak nějaký nábor prostě pro nějaký stevardy, pro uprchlíky, jo, to je prostě úplně zvrácený. V podstatě Brusel si představuje funkci Frontexu a pobřežních stráží jako bezpečnou cestovku pro všechny migranty. Tak, vážení a milí posluchači, 20. hodina, už máme minutku po,
Takže já jenom zopakuji telefonní číslo do studia 605 760 791. Posílejte SMS zprávy, můžete za čtvrt hodinky volat i do studia a my se s Jirkou na vás budeme od čtvrt na devět opět těšit. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já vás opět vítám u vysílání studia Berlín. Vítám opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, dobrý večer. Ahoj, slyšíme se? Tak já tě, Jirko, slyším. Ty mě taky tak slyšíš dobře? Jo, tak výborně. Tak a máme tady první dotaz, tak se na něj hned vrhneme. Pavel Hamous od Kladna píše. Dobrý večer oběma. K tématu o volbách. Politici 30 let dělají vše proto, aby lidem politiku znechutili a přestali si o ní zajímat. Proto hodně lidí nemá zájem a mnohé špíně nechtějí věřit, protože jim to přijde přehnané až nereálné. Tak Jirko, můžeš reagovat? No, ono samozřejmě, jak jsem říkal, jo, ono, ta životnost té konspirace je někdy pár dní, někdy pár měsíců, někdy pár let. Jo. Ve finále to, co tak nějak jakoby se na alternativních médiích vždycky propírá, tak se později ukáže jako pravda. Jo. A já už za ty roky teda, co tak nějak i v politice teda se pohybuju, tak jsem zjistil, že ano, lidi nevěří, ale pouze jenom do té doby, dokud se jich to téma nebo prostě ten výsledek taky ne, jako nedotkne, jo, takže ano, je asi to tak, no, k tomu jako není úplně moc asi co říct, jo, kdybych jako rozváděl. Ale je to skutečně tak, dokonce já jsem i kolikrát zažil, to se nedá ani spočítat, kdy lidi se informacím, které se objevily prvotně a které tedy vyzněly jako konspirace, tak se jim strašně smáli. No a dneska už je to realitou. Já si pamatuju na rok tuším 2016, kdy jsem veřejně začal mluvit poprvé o genderu a genderové ideologii a genderovém mainstreamingu, tak lidi ty se mohli popukat smíchy. A podívej se dneska, jo, ta propaganda prostě jako jede dál. A máme tady první telefon, takže já ho vezmu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové. Ano, Honza z Prahy. Zdravíme. Jenom jsem chtěl říct, že bohužel už máme v okolí prvního kovandu kamaráda, naočkovaného nevím jakou vakcínou, ale šel do nějakého skákacího hradu, no, tak rovnou dostal na to léky. Chudák. Aha. A co se týká jakoby té politiky, tak docela uvažuju o tom, že bych se nechal potvrdit průkaz nevoliče, jo? Že bych jim prostě dal zákony kolek a že bych hlasoval v jiném jakoby okrsku, tam bych jim dal kolek, oni by mi to potvrdili a že bych jakoby byl mimo ně, jo? Protože obávám se, že skončíme stejně jako v Americe se sfalšovanýma volbama, kdo to dneska kontroluje. Co na to říkáte, pánové? Hezký den. Tak jo, děkujeme za zavolání, nashledanou. Tak je. Jirko, můžeš ty? Co si myslím o volbách, tak samozřejmě asi nějaký, řekněme, statistický odchylky v vozovkách teda podvody, tak existujou. Jo, to prostě, co si můžeme vyprávět, prostě Amerika ukázala, že to prostě jde, jo, prorazila tu cestu prostě tím volebním podvodům a všechno to svinstvo prostě časem vyplouvá na povrch. Jo. Věřím, že pokud něco takového se děje, jakože se děje, jo, běžně se uplácí třeba voliči. Jo. Támhle prostě někdo naběhne do nějakého geta, pozbírá tam padesátky, stovky voličů prostě za
pár korun je sveze, jo, oni v podstatě neví ani koho volí, jim je to úplně jedno, hlavně, že dostanou zaplaceno. A to je takový jakoby spíš viditelný legální podvod, a nebo legální. Legální samozřejmě není, ale není trestaný, nikdo to neřeší, protože všichni to berou, že to prostě takhle je. A to stejný si myslím o tom, jestli jít nebo nejít volit. Většina lidí vám řekne, že prostě volbám třeba nepůjde, protože to nic nezmění a tak dále. A ve finále pak člověk vidí, že volilo třeba 30% lidí. 70% prostě lidí ty volby odpíská a bohužel nechci jakoby na ně nadávat, útočit, chápu to do jisté míry, ale myslím si, že prostě každý by si měl za tím svým hlasem stát, ať prostě tak či onak, ale prostě jít k těm volbám, jo, ať si volí koho chce, prostě, ale pro Krista, ať k těm volbám jde, jo, není to zas, řekněme, tolik práce, vytíženosti nebo něčeho, co by mělo komplikovat člověku život. Myslím si, že každý má právo prostě to tam hodit, ať je to sfalšovaný, není sfalšovaný, ať je to správný nebo špatný, prostě jít. Jo. Tak já jsem se setkal tenhle ten rok v Německu se zajímavým fenoménem. Když se bavíme o těch korespondenčních volbách nebo volbách s korespondenčními hlasy, tak ty už tady v Německu několik let fungují. Ale tenhle ten rok jako vůbec první, hlavně levicové strany, mají na svých předvolebních plakátech slogany, protože korespondenčně se už volí teďkon v tuto dobu, tak mají slogany volte levici nebo volte nás, naší stranu, volte korespondenčně. Na mě to působí, jako kdyby už počítali s tím, že díky těm korespondenčním lístkům v podstatě si mají zajištěnou tu výhru. Nicméně, já jsem se bavil s jedním velice inteligentním analytikem německým a on mi to vysvětloval. Oni na tohletu propagandu, řekněme, nebo propagaci spíš, vsadili proto, že ta základna voličská, ta levicová, jsou většinou lidi, kteří stejně korespondenčně volí. A jsou to lidi středního a řekněme mladého věku. Protože třeba taková CDU-CSU, tak zase její voliči jsou, řekněme, starší lidé, postarší nebo starší lidé, kteří jsou zvyklí chodit k těm urnám. A levičáci si moc dobře spočítali, že k těm urnám půjde míň lidí, než se zúčastní těch voleb, nebo než kde je ten potenciál vlastně voličský u toho korespondenčního hlasování. Takže zejména i tady z toho, řekněme, generačního hlediska se tu rozjel tenhle ten, jak říkám, fenomén. Doufám, že jsem to řekl srozumitelně. No. V celku jo, tak ono u nás se tohleto stalo taky, že jo, stopkou, jo, kdy měla prostě v podstatě na nějakých jakýchsi ambasádách nebývalý výsledky. Jak vypadly náhle ty servery? No, to jo, taky. A, no, to a ty oni překročili vlastně těch mystických, myslím, že 5%. Ano, ano. Jo, o pár hlasů prostě. Jo, jo. Jo, vzpomínáš si na to? Jo, právě, no, právě, že si na to vzpomínám. No, to bylo právě, jak vypadly náhle ty servery a když naskočili, tak šup, byla top 0,9 přes 5%. Jo, a víš, co je třeba zajímavý, že Piráti, jak oni jsou IT odborníci a jak jsou, víš, tak jako technologicky zaměřený, tak oni jsou pro to korespondenční hlasování, ale na druhou stranu ještě nepřišli se systémem jakoby voleb přes internet. To zase, jo, to zase už není ono,
To už by se jim třeba Aha. nelíbilo, že už by se to hůř třeba ovládalo nebo něco, pokud by tam bylo zabezpečení, nebo by někdo mohl vidět, že jo, nějaký, řekněme, točky s těma hlasama. Takže je to taky dost jako takový zarážející, proč zrovna Piráti netlačí jako tenhle model, jo, elektronických voleb, jo, kde by lidi nemuseli v podstatě ani chodit, jo. Těžko říct, jak to bude pak s nařízením, protože už nám, že jo, s tím covidem zase predikovali na jaře, jak to tady bude hrozný, jak budou všude ty mrazáky, tak jsem zvědavý, jak, jo, jak prostě to bude vůbec, jo. Třeba do voleb bude klid, po volbách to přijde, těžko říct, jo. Každopádně nemá smysl nechávat nic náhodě. A myslím si, že je rozumný jít prostě k volbám, no. Přesně tak, jako já k těm volbám chodím, nebo chodím, já spíš jezdím k volbám vždycky a samozřejmě i k těmhle těm volbám pojedu, protože já volby považuji za jednu, jako řekněme, z povinností. Jo? Není to, pro mě to není věc volby, jestli jít nebo nejít. Pro mě, já to beru prostě jako povinnost, protože potom si v uvozovkách nestěžuju. Takže asi tak. No, jinak ty, když jsi mluvil, Jirko, o těch zelených, tak, pardon, o těch pirátech, tak ty jsi v první části pořadu hovořil o ty jejich migrační politice. Oni to samozřejmě mají úplně sjednocený a sladěný s programem německých zelených, Die Grünen. Ti by také rádi vytvořili ty bezpečné a pravidelné cesty do Evropy a v podstatě je to úplně, jak kdyby to od sebe v Opisu. podstatě opisovali, jo? Takže oni i ty programy v jiných částech, jo? Ať už je to legalizace drog nebo prostě jo, tam ty nápady s tím, že když se to zlegalizuje, tak na tom stát bude daňově vydělávat a podobně. Takže tohleto to mají skutečně téměř stejný. No a teď od nich, že ho navíc opisuje Biden a ono teda všeobecně se říká o Bidenovi, že to je prostě levičák, starý. A on to v podstatě ani nepopírá. On ani proti tomu nějak nebrojí, jo, že by jo, to vyvracel, nebo to taky nevyvrací. A v podstatě teď v mém příspěvku, vlastně o čem jsem hovořil, tak tam je zřetelný posun prostě té americké administrativy k tomu Great Resetu, k agendě 2030 a prostě protlačování všech těch nových trendů, včetně týhletý pro migrační prostě politice, která tady mezi těma stranama je, jo. Takže bohužel vzhledem tomu, že prostě tam nemají víc politických stran, no tak je tam, kde je, jinak by byl asi u Pirátů. Prostě kdyby byli nějaký americký Piráti, tak tam asi mezi nima je, no. Tak má pod sebou Kamalu Harrisovou, to je to se nedá ani nazvat, že by byla komunistka, ona je já se nechci dotknout teda komunistů, jo, ale ona je teda úplně jako moc, no. Jo, s No to už jsou těmi. takový jakoby spíš uchylárny, no. Neomarxismus prostě je takový svůj styl sám o sobě, jako ono to nelze úplně srovnat jako s komunistama, jo, takže já tomu říkal spíš jako všeobecně, tak nějak jako levice, já nechci se dotknout levičáku, ale jako ty komunistů, protože jo, je to takový jako novej směr, jo, je to prostě jako kapitalismus křížený s komunismem, horko těžko se to prostě popisuje, existují ale na to odborné publikace, ale jsou v angličtině, nicméně daj se dohledat, jo, je to prostě z nějakých 60. 70. let, prostě novej ideologický postoj. A to už jsme taky, myslím, že o tom hovořili Ano. někdy v předchozím pořadu, jo. Nicméně teď jsem koukal ještě na zprávy a docela mě teda překvapilo, že Evropská unie zahájí jednání s Talibánem. Aha, tak že si chce vypravit misi do Kábulu.
Jo, tak to Jako jsem... diplomatickou misi, jo. No, diplomatickou, no. Tak to jsem zvědavej, kdo si vytáhne toho černého Petra a poletí v obleku jednat s těma hadrákama, jo, tam v těch sandálích, to si neumím úplně představit. Možná si dají to dostaveníčko v těch autíčkách pouťovejch nebo na tom dětském hřišti, jak se točili na tom, no, hele, na tom zase, točí. Zase na druhou stranu, když se Američani s nima domluvili, s hadrákama, že jim přenechají Afghánistán, ještě jim tam nechali spoustu zbraní a všeho, tak jako proč by se nedomluvili třeba i úředníci z Bruselu, víš jak? No, tak každý se chce na tom asi přeživit. Oni tam mají jako dost velký makový pole, lány. Jo, jo, jo. Jo, Amerika ví, jako, co si z té země odvážet ideálně domů, ale... Já jsem zveřejňoval takovej vtip, že Afghánistán byl spravedlivě rozdělený, jo, že drogy dostane USA, ten Čína, ta zase dostane nerostný bohatství, no a Evropa, ta dostane uprchlíky, že jo. Jo? No, on to není ale vtip, to... ale bude, no. Je to hrozný, ale je to tak, no. No, takže jako, jo, takhle to prostě vypadá, takhle to je. No. A ještě jednu věc jsem chtěl zmínit. Počkej, ale máme tady telefon, takže ho nejdřív vezmem. To prostě vypadá. Tak, halo, dobrý večer, slyšíme se. Já vás poprosím jenom stlumit si rádio, aby jsme tam neměli ozvěnu. Už jsem to vypla. Dobrý večer, Zapletalová. Dobrý večer. Víte, jak jste mluvili o tom, že Evropská unie chce poslat do Afghánistánu nějakou delegaci. Jejich delegaci. Já bych tam poslala tu jejich Lejnovou a tu naši komediantku, ježíš, jak ona se jmenuje, honem. Jourovou, eurokomisařku. Ano. Jo. Já bych komediantku tam, naši. Já bych tam poslal všechny. No, ale hlavně tady ty dvě a přela bych jim tam veliké obohacení. od těch obohacovačů, co nám tady chcou spat. Ano. Takže to jsem jenom tak, jak a tak mě to tak napadlo. Jenom tak, ať řeč nestojí, tak zatím na schvál budu poslouchat. Děkujeme za zavolání, na shledanou. Tak, no, já bych tam ještě potkal tu Johansson, poslal i tu Johanssonovou, nebo jak se jmenuje ta eurokomisařka, co tak strašně se rozčiluje nad tím, že řecká pobřežní stráž chrání svoje hranice, v podstatě dělá to, co má. Tak a máme tady další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím Bohdane, slyšíme se. Jo, já jen takovou dneska lehké taky otázky jenom, protože dneska jsem nemohl poslouchat, protože to bylo, jsem v práci, ale tady včera to Vladimirovi perfektně hrálo, dneska to by to z Berlina trošku bylo tiché, jsme to v tom hluku neslyšeli, tak se budu poslouchat zítra ze záznamu, ale určitě si skvěl jako vždycky a chtěl jsem se jenom zeptat, jestli Německo nějak nebude tlačit na Dánsko, protože Dánsko teďka je skvěle, rozvolnilo všechno. Jestli tam nebude nějaké tlaky na ně vytvářet, že to je vlastně jsou sousedí, že? Ano. Jestli na ně nebudou vytvářet nějaký tlak, aby to nebylo, protože to lidi to nevidí, že? Ano. Takže jsem chtěl zeptat, budu se tam poslouchat, skvělý večer určitě, a se děláří a příští týden už bude poslouchat na živo. Super. Tak, dobrou noc a budu poslouchat. Tak jo, díky, nashledanou, Bohdane, díky. Čau. Tak, já na tohle to odpovím moc rád. Německo netlačí na Dánsko kvůli těm opatřením, jak tam rozvolnili, ale pozor, Německo přes samozřejmě Evropskou komisi, tedy zejména Evropská komise potom, tlačí na Dánsko kvůli tomu dánskému modelu, migračnímu, kdy Dánové v podstatě ho začali stavět na modelu navracování a vyhošťování.
Jo, takže tenhle ten dánský model se Evropské unii a Evropské komisi zejména vůbec nelíbí a dokonce pohrozili, že pokud ten dánský zákon začnou uplatňovat, tak že teda se bude na ně Evropská komise moc zlobit a zvažují i nějaké sankce. Takže tohleto teda informace k Dánsku. Tak Jirko, teď můžeš ty reagovat, měli jsme dva telefonáty. Ono Dánsko jako je už dlouhý roky promořený, jo, takže já se ani nedivím, že to prostě vrací teď, jo, protože tam jako dlouhodobě jsou obrovský problémy prostě s migrantama, jo, a myslím si, že už je na čase, aby to zase trošku nějak jako vylifrovali, jinak se z toho zblázní. Tak oni to začali pociťovat už silně i švédští politici, protože ty se taky začínají teda stavět tomu multikulty a té vítačské politice se k tomu začínají stavět zády. A co jsem četl na německém mainstreamu, tak tam taky plánujou teďkon nějaký změny legislativní. Ale co si budeme říkat, pro Švédsko už je pozdě, protože do 20 let bude ve Švédsku v podstatě většina obyvatel už imigrantů a zejména muslimských imigrantů. Švédi už tam budou v menšině. Tohleto je prostě demograficky naprosto nevyhnutelný. Takže uvidíme dál. No já v tomhle případě jenom řeknu, že jsem rád za to, za ten svůj věk, kolik mi je, že se potom toho pádu už snad možná ani i nedožiju. Jo, takže vikingové, slavní vikingové, jo, a takhle skončej, no. Takže... Kokosy na sněhu. Kokosy na sněhu, to je asi tak, no. Takže tohleto, takže takováhle situace teda k tomu Dánsku. Jirko, my jsme tady měli ale rozvinutou debatu. Já jsem řekl, že se k něčemu vrátím a teď mi to vypadlo z hlavy. No já se akorát jako vybavuju vypravit letadlo jakoby do Káblu. Jo. S těma lidma, kteří by jim teda pomohli v šíření té demokracie, ale vystalo mi jakoby jedna věc, jo. Teď, když si vezmeš prostě před lety, jo, že prostě Talibán, že jo, strašní teroristi, Usama bin Laden, jo, prostě jak ho lovili, zabili slavně, natočili, vystavili na YouTube a já nevím, kde si, co si. Všichni tyhle ty, řekněme, dobroserové říkali, jak je to hrozný, jak prostě tam ty chudáky, prostě teroristy tam zabíjí a různě dávají do různých Guantanám a podobně v těch oranžových kompletkách, jak tam museli běhat a splachovat Korán a podobný srandy, jo, tak teď zase jakoby minulej týden nebo kdy tak pištěli, že už zase nejsou jako hodný, že jsou teď špatný, že prostě neuznávají transgendry a nechtějí nějak uznávat ženský práva a tak dále, že to je šílený. A teď zase tento týden tak zase otočí, jo, že teda jako jednat s Talibánem teda budou jako rádi, jo, že by jim jako pomohli teda nějak postavit stát na nohy a kdesi cosi. Jo, to buď je tak šílený, a nebo prostě je to plný prostě psychopatů s nějakou rozvinutou schizofrenií, jo. Já tomu furt prostě nerozumím, tak jednou jsou dobrý, pak jsou špatný, pak jsou zase dobrý, jo, je to prostě ujetý, jo, tady je, a jestli to lidi nevidí, no tak. Tady je víc takových, řekněme, věcí, které si i protiřečí, protože na jednu stranu, když Evropská komise teda vydala nebo stopla ty peníze právě té řecké pobřežní stráži za to, že netaxikaří a neimportují migranty, zejména z Turecka, do Evropské unie, tak na druhou stranu se tady strašně rozčilují nad Běloruskem, kdy běloruský prezident Lukašenko
propouští právě migranty, zejména Iráčany a Iránce a Afgánce do Evropské unie. V podstatě se chová podobně jako Erdogan. Akorát Erdogan, ten samozřejmě tohle to měl už připravený někdy od roku 2011. Myslím teď, že bude vydírat Evropu těma uprchlíkama a migrantama. Kdežto Lukašenko, ten samozřejmě to se pro tenhle ten krok rozhodl na základě těch uvalených sankcí, který na něj Evropská unie uvalila. Takže, abych to jenom zkrátil, z jedné strany jsou migranti a jo a pozor, tady je ještě důležitá jedna zpráva, Evropská unie nebo Evropský soud pro lidská práva tady vynesl zajímavý rozsudek, že státy, třeba jako Polsko a podobně, nemusí umožňovat migrantům, kteří přichází z Běloruska, vstup na svoje území, z té druhé strany, když to jde od Erdogana, tak se musí jako přijímat úplně všichni a ještě jim v podstatě taxikařit. Jo? Takže to jsou dva protipóly, které se naprosto vylučujou, naprosto, co se týče té migrace a toho přístupu k té migraci. A nad tím zůstává skutečně jednomu rozum stát. Tak. A máme tady další SMSku. Dobrý večer, pane Chytro i pane Froňku. Díky. K dotazu o falšování voleb bych řekla, že i při vědomí, že k tomu může dojít, doporučuji k volbám jít, pokud má posluchač vlastenecké názory. I s ohledem na to, že druhá fronta bude mít větší voličskou účast, tak ať je nás víc. Už je problém, že vlastenecká fronta je dost rozpolcená a pět stran se naopak spojilo, byť jen za účelem voleb. Paní Marie. Tak Jirko, teď můžeš na to reagovat. S tím samozřejmě jako naprosto se ztotožňuji a souhlasím. Jo, v podstatě mám stejný názor, takže nemůžu ani jako ničem doplnit nebo překvapit. Jo. Prostě paní má pravdu. Ano. A děkuji za tuto zprávu. Ano, já s paní taky souhlasím a s její zprávou se ztotožňuji. Tak, takže to byl další, to byla další zpráva k volbám. Vážení posluchači, ještě máme čtvrt hodinky do konce vysílání, takže klidně můžete volat nebo posílat SMSky na náš studiový telefon a my se samozřejmě na ně budeme těšit. Tak, minulý týden byla delegace německého Bundestagu, několik poslanců, mezi nimiž byla i německá poslankyně z AfD Beatrix von Storch, tak byli v Turecku na turecko-iránských hranicích, aby se podívali a přesvědčili se o tom, že tam Erdogan staví zeď nebo staví ploty, aby do Turecka nechodili migranti a uprchlíci právě přes Irán. A natočila tam takový zajímavý video, ve kterém sdělila, že i když ty hranice jsou tureckou stranou hlídané, tak že i přesto do Turecka se denně dostane na 1500 migrantů, což samozřejmě je dost vysoký nápor. A
co si budeme nalhávat, tak z historických zkušeností víme, že Erdogan si ty svoje uprchlíky a migranty u sebe rozhodně nechce nechat a ani nenechá. A protože zatím nemáme žádnou SMS-ku ani telefon, tak já trošičku povyprávím o tom, co se nyní děje v Turecku. Tam totiž to mají taky před volbama. A tamní turečtí sociální demokraté se rozhodli vést předvolební kampaň, v podstatě nenávistnou kampaní vůči zejména syrským uprchlíkům. Když říkám syrští uprchlíci, tak myslím uprchlíky, kteří přišli do Sýrie na pozvání Erdogana už v roce 2011 a následovně, kdy jim Erdogan sliboval, že se o ně bratrsky postará a že muslimským bratrům a sestrám se musí pomoct a podobně. Nakonec je tam nechal vlastně jenom v těch příhraničních oblastech, aspoň většinu z nich, nepostaral se o nikoho. Nejenom, že se o ně nepostaral, dokonce jim odmítl nebo jim udělal podmínky tak těžký pro to, aby dostali práci a podobně. Ale to je trošku na jiný téma. Nicméně nyní sociální demokraté turečtí rozjeli nenávistnou kampaň předvolební, právě založenou na nenávisti vůči Syřanům, kteří jsou v tom Turecku. A před dvěma týdny oběhli alespoň některý okrajový média, německý teda moc ne, ale zejména sociální sítě videozáběry, kdy Turci skutečně vypalují těm Syřanům, kteří v tom Turecku jsou, byty. Jednoho Syřana, který teda měl podle zpráv dostupných snad obtěžovat nějakou dívku. Otázka je teďkon v muslimském Turecku, co je považováno za obtěžování, tak toho před policajtama rozjeli autem, já to video mám k dispozici, není to nic hezkýho, a v podstatě rozjeli úplně nenávistnou kampaň, kdy opravdu ty Turci ve dvou oblastech, teď si nevzpomínám jakých, na ně začali dělat, dá se to říct, až pogromy. A Erdogan, protože začal ztrácet, protože s těma sociálníma demokratama začalo sympatizovat stále více Turků a Erdogan začal ztrácet, tak začal v podstatě proti těm Syřanům hecovat také. A potom se tam staly právě tyhlecty násilné události, kdy ani policie nikde nezasahovala. Já nechci, aby to vypadalo, že se tady zastávám syrských migrantů nebo tak, ale když to vezmu vlastně z toho, řekněme, politického hlediska, z toho, jak Erdogan vede tu svoji politiku a co vlastně provedl v tom roce 2011, jakým způsobem se k těm lidem potom na těch hranicích postavil a tak dále, tak tohleto, alespoň podle těch záběrů, považuji už za hodně přes čáru. A co je nejzajímavější, od Evropské komise nepřišla ani jedna jediná zpráva, ani jeden jediný negativní ohlas a ani jedno jediný třeba nějaká upomínka, napomenutí nebo cokoliv. Naopak, Evropská komise stále platí a stále posílá Erdoganovi peníze z našich daní. Tak. Přesně tak, on je využil, jo, vzal si je prostě jako rukojmí a s tím, že prostě vydíral, že jo, Evropu, že jim rozdá pasy a kdesi cosi, aby se prostě dostali bez nějakých větších problémů do Evropy a
Jo, je to naprosto jasný. Jo. Já jsem taky ještě chtěl zmínit jednu věc, zapomněl jsem na to, vzpomněl jsem si na to, že v podstatě Biden teď nedávno tak vyjádřil podporu třeba Ukrajině. Jo. Což tak to mě nepřekvapuje. No, což v podstatě jakoby potvrzuje i tu tezi, že teď geopoliticky z Blízkého východu se opravdu přesune zase jakoby řekněme k rusko-čínský hranici, když taková jako třeba nemusí být, ale jo, prostě zase si teď jako budou asi špičkovat. Myslím si, že hodně brzo se dočkáme zase nových překvapení. Jo. Nemluvě o tom, že vzhledem tomu, že chtějí svážet prostě Afgánce do celého světa, no tak jo, proto prostě využijou, jo, něco. Jo, ať to bude OSN, Evropská unie, nebo NATO, nebo cokoliv, jo. Myslím si, že tohle nebude jenom jakoby pod vlajkou evropský, teda pod vlajkou USA, ale bude to centrálně řízený USA, ale na starosti to bude mít jiný subjekt. Tak, na aby... starosti to bude mít přeci OSN, když o tom se psalo už v globálních paktech, kdy organizace spadající pod OSN, UNHCR, ta organizace pro uprchlíky, tak ta přeci už bylo to v tom návrhu, tuším, že v globálních paktech a i tuším, že okrajově se o tom mluvilo i v tom Dublinu 4, že ta by měla být zodpovědná za přerozdělování právě těch uprchlíků do nejenom do no, ono se to týkalo hlavně Evropy, takže do Evropy, do těch členských států a v podstatě by to měla celý koordinovat a poskytovat experty a podobně. Jo. Takže tady by to řídila rozhodně a stoprocentně UNHCR, která spadá právě pod OSN. Určitě jo, s tím, že samozřejmě pak ještě někdo to bude muset provádět, jo, a kdo jiný to bude provádět, no, jo, než třeba NATO. Aha. Jo, že prostě tyhle ty vojenské lety, které budou prostě probíhat z Afghánistánu nebo možná i z jiných zemí do budoucna, tak v podstatě budou pod nějakým vojenským utajením a tak dále. Nikdo se vůbec o tom nemusí dozvědět. Že prostě obden přistane letadlo. No, tak my jsme se s tímhletím fenoménem setkávali v Německu taky, že jo? Hlavně v roce 2016. Kdy v noci přistávali v Mnichově, ve Frankfurtu a v Berlíně letadla, aby si toho nikdo moc nevšímal a vlastně sem importovali další a další a další migranty. Takže tady jako je to... Oni už si v podstatě ty postupy v tom roce 2015 odzkoušeli. Jo? Teďkon oni jenom potřebují je politicky mít posvěcený, aby jim v tom nestál vlastně, nebo nestálo nic v cestě. Jo, bude to tak. No, takže tohleto, tady bude ještě zajímavá ta situace do budoucna právě, co se týče Turecka, protože Turecko, nebo Erdogan, drží Evropskou unii dost v kleštích. A pokud Erdogan opět zvedne stavidla, tak to bude ještě horší než v roce 2015, protože podle zpráv, který mám, tak v Turecku je ještě víc migrantů a uprchlíků, než jich tam bylo v tom roce 2015. A samozřejmě jako Evropa skolabuje. Pokud si neuchrání ty hranice, tak prostě skolabuje pod tím náporem. Jo? Takže tohle z toho ještě bude opravdu velmi zajímavý. No a Evropská unie tam místo toho, aby podporovala tedy pobřežní stráže Frontex a podobně v tom, co mají dělat, to znamená chránit ty hranice, tak jak vidíš, tak jim hážou klacky pod nohy, protože je to zrovna pro Evropskou komisi politicky nevýhodný a nepřijatelný.
A to jednání je taky naprosto jasný. Prostě obsahově to bude asi tak, vy nám dáte nepohodlný Afgánce, nebudete nám je tady zabíjet a posílat videa na YouTube. A my vám, když tak eventuálně pošleme nějaký peníze nebo zase nějaký plnění, jo, v podstatě jako udělala Amerika, tak asi to samý nabídne i Evropská unie. Řekne, no, my si vezmeme ty naše migranty na tajno a tady vám na tajno dáme peníze, abyste teda nějakým způsobem fungovali, no. Tak my... No, asi takhle to možná i bude probíhat a takový budou asi podmínky. My víme, že celá tato migrace už od roku 2015 není o ničem jiným než o obrovském biznisu. O obrovském biznisu, peníze tam hrajou zásadní, hlavní a já bych řekl, že i jedinou roli a to se do dnešního dne prostě nezměnilo a zřejmě se to ještě nějakou dobu nezmění, protože i německý Welt napsal, že těm ilegálním migrantům, kteří přicházejí právě z toho Běloruska, pomáhají i neziskové organizace s tím, aby se do toho Německa dostali. Takže asi tak. Dobrý, nám se nachýlil pomalu konec vysílání, máme necelý 2 minutky do konce, takže než se rozloučíme s našimi posluchači, tak Jirko, máš ještě něco posledního na srdci? Já myslím, že teď momentálně ne. Jsme tak nějak jako řekli toho poměrně dost. Dobře. Takže, vážení a milí posluchači, já vám děkuju za pozornost. Dnešní vysílání je tedy již u konce. Přeji příjemný poslech u dalšího vysílání následujícího studia. A budu se s vámi těšit na slyšenou opět ve středu při pravidelných zprávách. Loučím se taky, Jirko, s tebou. Děkuji ti, že jsi na nás a na posluchače udělal opět čas a určitě budu rád, když zase opět přijmeš nabídku na další vysílání. Ano, já bych chtěl taky poděkovat za prostor a zároveň i za, řekněme, dotazy a připomínky posluchačů a budu se těšit na další vysílání a doufejme, že témata možná budou lepší, těžko říct. No. Ale témata máme vždycky výborný. Témata jo, ale... Jo, jako... Jo, jasně. No, já teď nevím úplně, jak to popsat. Dobře. Trošku by to chtělo pozitivnější zprávy, ano. Tak, dobrá, takže vážení a milí posluchači, ještě jednou krásný a příjemný dobrý